Vyprázdnit, dobré, dobré. Nic, čas napsat Veronice, no. Tak touhle klobnou by si fakt naklepal řízky. Navíc, Aleši, mohu zajistit její kompletní transport až k tobě do Kutložku. Díky Vojtěchovi jsem se stal v podstatě jejím pasákem. A grlišáček. Já jsem viděl, že tady je, jakmile se o tom nebudeme bavit. Já jsem viděl, že tady je. Viděl jsi první Melicharovu hru v kotku Lule? Melichar zapnul kotko, potom jsem mu řekl, že je doslova Black Ops Back. Jeho první hra. Kotko, PDVčko, strategist. Musíme. Kaš. Co je ta injekce? Kvéčko je injekce, to jsou životy zpátky? Kokot! Řekl PDVčko u... Dumbass?